Takže mi dovolte, abych vás přivítal na jednání zastupitelstva města. Omlouval se pan Peníček, pan Hrazin, a máme předběžně, vidíme, že se objeví. Zapisovatelem tohoto jednání bude pan tajemník Roman Dědič. A konstatuji, že je přítomno 12 členů zastupitelstva. Přistoupíme k volbě pracovních orgánů. Já navrhuji, aby v komisi návrhové pracoval inženýr Urbánek a Tomáš Jiříš. Další návrh. Já navrhuji otázku na slovo. Kdo je pro, aby komise návrhová pracovala se stavě Urbánek, Dídeš a Následová? 12. Ano, děkuji. Proti? Zdržel se. Ověřovatele zápisu. Já navrhuji, aby ověřovatelem zápisu se stala paní Jukka Ružová a Anna Klasníková. Další návrhy. Kdo je pro, aby ověřovatelem zápisu jednání zastupitelstva byla Jukka Ružová, Anna Klasníková a Ivana Otáčková? Kdo je pro? Proti? Zdržel se. Připomínky k zápisu 23/2018. Konstatuji, že nikdo nepodal k zápisu 23/2018 na lhůtě dané jednacím řádem písemně žádné připomínky. Zápis zastupitelstva 23/2018 je tedy schválen.